Schválení lidi, myslíte si, že dokážu řídit bez nabourání? Mám tady totiž před sebou auto, ve kterém mám jeden jediný úkol, jet dopředu a nenabourat. Myslím si, že to bude trošičku těžký, ale no, uvidíme. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady další videjko. Dneska si totiž zahrajeme hru, která se jmenuje Crash Master. A tady v té hře, jak si můžete všimnout, máme krásný auto, který si potom neustále budeme upgradeovat, nebo budeme kupovat nový auto a podobně. No a mým jediným cílem dneska bude právě projet tady tímhletím, aby jsme prostě nenabourali a dojeli co nejdál. No a doufám, že se mi to alespoň dneska jednou podaří, pokud ne, tak budu celkem řetí. No ale pokud se vám bude videjko líbit, samozřejmě dejte like jako vždycky. Ještě větší radost mi samozřejmě ale uděláte tím, že dáte i odběr, anebo se ještě kouknete dole do popisku videjka na nový merch, který tam už je celkem to za chvilku měsíc, takže jo, mrkněte na něj. Jdem se to instantně vrhnout, hold to drive a mým jediným úkolem je mu dát teda držet a okay. To se mi kámo fakt moc nepodařilo teda, já nechci říkat, ale moje auto je teda docela dost jako sešrotovaný, ale aspoň na jednu stranu, kámo, já možná dojedu co nejdál, čuž na to? Já normálně za každýho týpka, který ho prostě přejedu, tak za něj mám praky a nejsem natolik sešrotovaný, abych prostě, tyjo, já to dám? Jo, všechny! Kámo, tak já jsem dojel až na konec, tak to bych třeba vůbec nečekal, že dojedu až na konec. Zvlášť teda jako hned na poprvý, ty kráso, já fakt čumem. Ježišmá, co to tady, ale přede mnou, vidíte to? Tohle to teda bude docela dost napr, když tam máme i rovnou ty kladiva, no ale dobře, hele, tak či tak, já bych možná mohl koupit teda nějaký bonus. Pojďme koupit třeba speed. Jo, hele, 400 jsem investoval, pojďme se o to vrnout a jdem na to. Takže hold to drive, kámo, hele, schválně. Oh, je to úplně totálně projel? What? Kámo? Ne, počkej, ty týpci jsou nějaký, tak ty týpci byli docela dost hodně na prd, protože nevím proč, ale prostě jenom ty týpci mě vyhodili ven, to je fakt skvělý. No tak to jsem teda teďko moc jako nedostal peněz, no ale pojďme na to, hele, teď musím projet tady tímhletím, Mišma, moc super laguje jako vado, ne, oh, co moje auto? No tak to moc teda nikam nedojedu. To teda fakt nikam nedojedu, kámo, to musím dát retrik, kámo. No, tak ještě jednou, tentokrát to teda zvládnu, já tomu věřím, tak pojď, hele. Počkej, zpomal, jasně, protože jsi to teda seká jak svině, ale v pohodě, hele. Pojď, projď to, projď. Kurňa. Kámo, ale to auto jede furt dál, ono teď furt jede dál. To si děláš legraci, jeď. Kámo, jeď, nenech se zničit, ne! Já musím nabrat asi fakt jakože velkou rychlost, jsem chtěl říct, no to jsem jí fakt teda nabral, ty krása, to je fakt úžasný. Kámo, už mi upadlo v kolo, jak mám tohleto projet? To mi jako vysvětlí, kámo, jak mám tyhle ty válce projet? OK, tak asi takhle, OK, tak to jsem třeba vůbec nečekal. Vůbec bych nečekal, že teda jako takovouhle rychlostí to prostě úplně na pohodu projedu a jo, pak se mi zničí auto teda tady na tomhletom, jo. Kámo, já to prostě nedám. Tu teď jsem to projel skoro jsem to, kámo, projel, skoro. No a tohle to jako nedám, jako vidíte sami, že já potřebuji docela velkou rychlost a jako, no. Já nevím, já jsem se asi zastavil na docela dost blbém místě, ne? Ale já to vidím jednoduše, já tentokrát teda nebudu zastavovat ve prostřed a bude to úplně totálně v pohodě, já tomu věřím. O, dobře, no tak asi ne. Kámo, já to projel, yes! Prosím, dostaň se za dalšího levelu, dělej, dostaň se, yes! Lidi, jsme v dalším levelu, Ježíši Kriste! To bylo tak, já nevím, než by bylo to tak extra těžký jako tím projet, ale prostě automaticky vám to úplně totálně sešrotovalo to auto a prostě to se nemohli vůbec dát, to bylo šílený. Hlavní pro mě je teď, že se dostanu aspoň tak někam dál, získám peníze a jo, to je pro mě nejdůležitější. Mám 560, já teda beru asi durability a můžete mi sakra vysvětlit, co to tady máme sakra za level? Tady nějaký pointer, kámo, a tady máme nějaký sklo, který tady úplně lítá úplně totálně všude. A hlavně to moje auto sakra, proč takhle jede ze strany na stranu, to teda trošku taky nechápu, ale pojďme dojet dál, jo, ale úplně v pohodě, ty panáky pozabijím a bude to dobrý. Proč mi najednou upadlo kolo, WTF, jsem fakt nepochopil. Hele, hlavně, že jsme v dalším levelu, jo, hele, offline earning, to asi je mi úplně totálně k ničemu, protože já se v offlineu nebudu nechávat, takže, no, dobře. Okej, no. No, auto trošičku jako krašlí, no nevadí, ale pojďme dál, jo, hele, počkej, zastav se, typa je to tady, to driftuješ nějak, ne, jako co to sakra, jeď, kámo, jeď,
Dělej, dostaň se na ten konec a dostaň se do dalšího levelu, já ti věřím. No dobrý, hlavně že jsme v dalším levelu, protože když budete mít level 10, tak můžete mít nový auto. A já chci to nový auto konečně. Ježišmarja, teďko dokonce si můžu spinout nový auto, že ho třeba dostanu? OK, to celkem cením. OK, já fakt mám nový auto? Hustý. OK, tak jdem teda pokračovat dál. Je tady teda level 6, ale ten level, ten jsme teda měli úplně totálně jako na začátku, ale vůbec mi to teda nevadí, ale čuž na to. Ale parádička. Já jsem velmi spokojený, protože máme nový auto a vidíte sami, že z toho aspoň můžeme dostávat nový prachy, tak dobré. A hlavně je teda, že to auto teda vidíte sami, fakt jako dojede úplně totálně jako hrozně daleko. Dobrý, hele, úplně jenom poslední, zbývá, ale to dobrý. Hlavně je dobrý, že to nejde za reklamu, kámo, kompletně všechno. Jo, my se teďko spinem vždycky, jaký auto budeme mít v tom daném levelu, takhle to chápu. Koupíme durabilitu, jo, ať jsme lepší, ať jsme silnější oproti ostatním těm nějakým těm, co nás chtějí zničit, žmá, no tak, pojď. Hele, teď jsem to dobře projel. Žmá, další kladivo. Proč se to auto furt smyká jako hovado? Můžeš mi to vysvětlit? Ale tak hlavně, že se tady jsme se dostali a jsme teda v dalším levelu a já totálně jsem nepochopil, proč to auto je lopé. Ze strany na stranu, ze strany na stranu, co to sakra bylo? Nebo jako teď najednou zničený, prostě najednou, že pojede prostě stranou. WTF, kámo. Tentokrát budeme mít teda terénák novou SUVčko, nebo jak tomu chcete říkat. Prostě jo, obří takovýhle auto. Takže tady koupíme teda novou durabilitu tady u tohohle auta a snad teda přežije tyhle ti kladiva. Jako jestli nepřežiješ kladivo, tak nepřežiješ nic, ale dobrý, hele, normálně, já jsem to zrovna nějak načasoval tak, aby prostě, jo, to jsem dostala daleko nedojel. Dobře jsem to prostě načasoval, jo, to jsem za to velmi rád. A znova SUVčko, velmi dobře, já to SUVčko mám velmi rád, ale koukám, že ty levely se opakujou, to je teda na jednu stranu takový docela naprd, že se ty levely vlastně opakujou. Já neříkám, že přesto na to nepřejedu, kámo, jestli se mi děláš srandu, ne? Dělej, jeď ti říkám, super, zase bugnul, že jo. No tak zase jedno a to samý, to si děláš ze mě, no dobře, tak on by projel dál, já jsem si myslel, že právě neprojedu dál. No, ne, hej, ale, tak to co je? To si mám dávat jako fakt tak velký, extra velký pozor, no já si, asi jako jo, protože vidíte, jak mi to půjde totálně odhodí, to je v říti tohleto. No tak, no ne, já... Tohleto ukazovátko, nebo já vím, co to sakra, co to do mě furt neustále píchá, tak je to fakt jako naprd. Dobrý, teď jsem to projel úplně ideálně, ale jo, teď neprojdu zase přes tohleto. Jak to, že minule jsem to projel úplně totálně na pohodu? Dobrý, tak teď jsme to dali. Takhle, šup, budeš rovně, prosím tě, jo, ne, nebudeš jezdit na stranu, je to dobrý, tady jsme taky projeli. A teď už jenom ty panduláky, aby jsme získali co nejvíc peněz. A ok, no, nevím, jak se sakra mohlo dostat to auto do země, ale ok. Další auto máme zase to klasický, co jsme měli hned na začátku, ježišmarja. Co je tohleto, kámo? Co je tohleto? To jsem ještě neprojížděl, ale dobrý, hele, já to projel bez žádný úhony. Nebo ještě tady další pokračování, jo, hele, ještě jedno velký, takže pozor. To si musím dát pozor. Vyčkej si, tak počkej, ne! Špatná brzda, lidi, špatná brzda. Za to já nemůžu, prostě potřeba upgradeovat brzdy. Jasný, já za to nemůžu, ne. Ty asi o tím autem zase dojedu až nakonec, to je šílený. OK, 93 metrů je pro mě best. A v tuto chvíli mám 96 metrů, takže nádhera. OK, a budeme k sobě teda nový auto, takže nádhera. Je to teda takovýhle obří tahač, který hned budu na začátek mít. No tak kámo tahač. Dobře, koupíme durabilitu a koupíme speed. No tohoto bude fakt jako hodně bizarní, tak pojďme na to. Jeď. Se na to vykašlu. Dobře, ještě jednou. Pojďme se to vrhnout. Mohli si to musíme totiž roztahovat, jo, aby jsme teda mohli prostě projet. Ale dobrý. Teď jsme to teda dali. Myslím si, že na 100% dojedu až na konec tady s tím tahačem. Takže všechny prachy děkuju. Ano, kam až já dojedu? Kam až dojedu? Wow, to zírám, kámo. 167 metrů. Nádhera. Tentokrát máme zase normální auto, ale pozor, to je super nový level, takže je super, že se to neopakuje. Je tady nový level, jo, jak se to vždycky začne bugovat, když tady je prostě víc těch objektů, op, dobré. Ježi, a ty ukazovátka jsme taky dali úplně na pohodu. Ne,
Tebe nedám! Jak jsi se měl legraci? Ne, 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 v pohodě, v pohodě, v pohodě. My dojedeme na konec, až na konec dojedu. Mělo by, že u toho konce nemusíte držet vůbec nic, protože jakoby v podstatě to auto jede na setrvačnost, takže to je fajn. Takže, no, 70 metrů. Jako, nejde to zase nic moc, ale aspoň něco. Teď máme SUVčko, tak jo, pojďme se o to mrknout. Ježíš, máte zase tady tohleto, že vás to tam úplně totálně stiskne, tepe šílený. A, prodal jsem to. OK, skvělý, no, tak to jako sice jsem to projel, ale jako jak mi to přihmátlo úplně na konci. Furt lepší než tohle. Ale dobrý den, dokrát jsem tu teda dal, takže pojďme teďko se mrknout tady na tohleto rychle. Musíš jet, musíš jet, musíš jet. Oh, tak to bylo dobrý. A rozjet to, pořádně to rozjeď. A jeď. Dobrý, počkáme, kam dojedem. Ne. To auto se zase zabugovalo. Hej, tohleto auto se strašně zabugovává vepředu, já to totálně nechápu. OK, tady je další level, který myslím, že jsme už jednou jeli, ale ne s tímhletím autem, tak či tak, ale to vůbec ne... No. Já jsem říct, že to vůbec nevadí, jo. Tak vadí. Ne, lidi, já už to asi vidím jednoduše. Já už na ty pouračky nemám tyjo, mozek, to je šílený. Doufám, že vám to líbilo. Pokud jo, dejte like, napište mi, jaký bouračky se vám líbily nejvíc, protože teda ne, že ne, jako těch bouraček tady bylo hromada. A my se uvidíme ještě tak někdy příště u nějakého dalšího videjka. Tak zatím, čus.